Dobrý den, vítejte v naší zoo. Pojďte za mnou. Vypni tu hudbu! Gorila je rod největších žijících primátů. Žijí v lesích střední Afriky. DNA gorily je z 98% shodné s DNA člověka a po šimpanzích jsou gorily nejbližší příbuzní člověka. Gorily jsou blízce příbuzné člověku a jsou považovány za hodně inteligentní. Gorila se dělí na dva druhy, což jsou gorila nížina a horská. Má hmotnost okolo 350 kg. Chrup má 32 zubů. Zadní končetiny jsou slabší a kratší než přední. Jakožto býložravci se gorily živí hlavně ovocem, listy a výhonky. Občas požerou i nějaký malý hmyz. Oba druhy gorily jsou ohrožené. Gorily byly dlouho cílem pytláku. Dále gorily ohrožují likvidace jejich biotopu a obchod s divokou zvěří. Paviáni. Řeknu vám něco o pár druhů paviána. Třeba pavián Anuby. Ten své jméno nese po egyptském bohu Anupovi, neboli řeckém bohu Anubisovi. Tento druh je nejrozšířenější z paviánu. Živí se vejci, listy, semeny, plody i drobnými hady. V klupě dokážou ulovit i mladé antilopy. Mnoho času tráví čištěním své srsti. Žijí v korunách stromů a ve skalních převisech. Další druh je pavián pláštíkový, který obývá skalnaté hory Etiopie, Sudánu a Arabského poloostrova. Živí se rostlinami i zvěří. Žijí v klupách, kde jich je klidně i 100. Mají kolem 60 dorozumívacích zvuků, jsou velmi odvážní. Strz má šedou barvu a srst samce má stříbrnou barvu. Jsou přizpůsobeni více pohybu na zemi, než ve větvích, páč nejsou moc obratní. Samice je v březích přibližně 190 dnů a pak porodí jedno osrstěné mládě. Dožívají se okolo 25 let a v zajetí i 37 a tak dále. Ahoj, nyní vás budu provádět já. Orangutan. Většinu života tráví v korunách stromů, ze stromů slezají jen výjimečně a neradi. Tráví zde skoro 99% svého života. Dělají tu naprosto všechno. Hledají potravu, páří se a vychovávají mláďata a dokonce i spí. Stají se zde hnízda na noc i na denní odpočinek. Orangutani se vyskytují pouze v deštných pralesích na ostrovech Bornea a Sumatře. Orangutani si svou potravu shánějí na stromech. Živí se listy, hmyzem, ptačí vejci, výhonky, kurou a plody stromů, které tvoří skoro 60% jejich potravy. Mezi jejich nejoblíbenější pochoutky patří fíky a mango. V důsledku nerovnoměrnosti ve velikostech hmotnosti v případě samce a samice připomíná páření spíše znásilnění, které může být někdy i pro samici velmi nebezpečné. Přirost trvá přibližně 235 až 265 dní a rodí se jedno mládě výjimečně dvě. Šimpanzi jsou nejbližší příbuzní člověka, patří k němu dva žijící zástupci. Šimpanz učenlivý, šimpanz bonobo, oba druhy žijí v Africe. Šimpanz učenlivý pokrývá černá nebo širá srst s výjimkou uší, tváří, dlání a chodidel. Tváře jsou obvykle růžová, s věkem tmavnou až s červenají. Bonobo je o něco menší, s lehčí tělesnou stavbou, menšími zuby a tmavšími tvářemi. Uši mu přikrývají chomáče chlupů. Šimpanzi jsou aktivní hlavně ve dne, po rozbřesku vyrážejí za potravou a většinu času tráví přijímáním potravy a odpočinek a pohybem. Podobně jako gorily dávají přednost pohybu na zemi a před lezení po stromech. Kráčejí po všech čtyřech končetinách, na noci po gorilním způsobu každý dospělý staví hnízdo k odpočinku. Lemur. Lemur patří do poloopic. Nejvíce lemurů se vyskytuje na ostrově Madagaskar. Lemurové jsou ohrožení.
Lemurové se objevili na Zemi asi před 58 miliony lety. Název dostali podle římských lemuros, duchů zemřelých. Ve skutečnosti jde o míru milovné bíložravce, některé druhy lemurů se živí i hmyzem. Mezi typické znaky lemura patří pruhovaný ocas, který pomáhá při skocích, má šedé a růžovo-hnědé záda a tmavo-šedou hlavu. Bílé tvaře s tmavými skvrnkami a černý čumák. Zástupci. Lemur kata je nejrozšířenějším druhem na tomto ostrově Madagaskar. Lemur kata patří mezi nejoblíbenější a nejvíce chované lemury v zajetí. Lemur vary. Živí se ovocem a zeleninou. Samici je březí 99 až 103 dní. Rodí 1 až 2 mláďata. Lemur koruncatý. U lemuru koruncatého je vysoce vyvinutý sexuální dimorfismus. Som, že to nikdy nepoviem dneska, vím, že raz príde ten, keď vám povím, želke ďakujem, odchádzam a ne ľutujem, reč cítnem a skončí sen, raz vypadnem z kola ven, idú po nás lepší, alebo ne, nech len to dobré po nás zostane, najprv skončí s hrámi, bye bye mami, chcem byť milovaný ženami, láska návyk, lásky zány, vždycky lepší by nachystány, tip top život, či pop vplyvom chyb, jak sa to celé skončí, to môže zmeniť iba lepší život je pes, život je stres, no musíme to zjesť. Ja vím, že konec nepríde ešte dnes. Snažím sa vychutnať si každú chvíľu, vychutnať každých pár minút. Prečo všetko, čo je krásne, zabí tak rýchlo po minút. Všetci si raz dáme s Bohom a pojdeme si po svojom. Sme jak dement, keď sa stretneme za dalším rohom. Hlavu hore, kde je konec, začína vždy dať čo nové. Hlavu hore, kde je konec, začína volať čo nové. Hudba ostane vo vás.